Ahoj, vítejte u dalšího videa z rekonstrukce dílny. Konečně nastal čas oddělit technickou místnost od zbytku dílny. V technické místnosti bude zavřený kompresor a odsávání, aby to nepřekáželo v dílně. Zároveň to umožní udělat rozvody vzduchu a odsávání po celé dílně. Příčku uděláme z hranolů, OSB desek a vnitřek vyplníme skelnou vatou. Jako dveře použijeme ty z původní dílny, protože mají otevírání na správnou stranu. Původní skelnou výplň vyndáme a otvor uzavřeme prkny a OSB deskami. Spodní část dveří byla ošoupaná o podlahu z původní dílny, takže jsem hranu srovnal a mohl se pustit do výroby zárubní. Zárubně udělám ze stejných hranolů jako příčku. Když jsou všechny 4 díly zárubní připraveny, mohu je slepit a sešroubovat k sobě. Pak jsem mohl začít s příčkou. Připravit podklad, vyvrtat do hranolu díry, přenést díry na spodní beton a vyvrtat díry pro hmožděnky. Natlout z hmožděnky a přišroubovat. Ale vypadá to, že se objektiv nekamarádí s vibracema zvrtání a utahování a drobátko se nám to rozostřilo. Chytneme si pomocný hranol a naměříme podle něj horní, který přišroubujeme ke stropu. Nakonec přišroubujeme hranoly do bočních zdí a máme základ, ke kterému můžeme přidělávat zárubně. Na zdi označíme, kde bude podlaha, abychom neumístili zárubně pod úroveň podlahy. Vybereme vhodnou podložku a vše prošroubujeme. A stejně postupujeme i po stranách. Nakonec připevníme horní příčku, ke které dáme 2 svislé hranoly, mezi stropní hranol a hranol, který bude na zárubních. To nám udělá horní výplň. Tím je příčka hotová a můžeme ji z vnitřní strany uzavřít OSB deskami. Jedna strana příčky je hotová a můžeme zahájit plnění vatou. Zavřeme horní stranu příčky a pustíme se do montáže dveří. Na první pokus nesedí, takže dotáhnout o jeden závit dolní pant a pak už je vše v pořádku. V zárubních uděláme otvor pro jazyček kliky
aby se dalo zavírat. Zámek tady nepotřebujeme. Po vybrání otvoru přijde na řadu dokončení příčky a její kompletní zakrytí OSB deskami. Spáru zamázneme akrylátem a ze staré palety použijeme prkna na vnitřní výplň dveří. Prkna dovnitř dveří přiděláme přes kapsový spoj a z obou stran je obložíme OSB deskami. A je to tu, reklamace světel úspěšně vyřešená a nová dodávka je už v pořádku. Vybavit z krabice, rozebrat, rozměřit na stropě a vše namontovat. Celkem 10 světel do dílny a 2 půjdou ven před dílnu. A to je pro dnešek vše. Díky za sledování videa, pokud se vám líbí, klikněte dole na odebírat, ať vám žádné další video neuteče. Pokud jste neviděli předchozí díly z rekonstrukce, koukněte na ně a příště se můžete těšit na velkou akci s flexou a svářečkou.